Nazdar, přátelé. Tak, Šárka ta je na klechtech a já jsem dostal za úkol, kamarádi, tohleto. Já jsem dostal za úkol, kamarádi, holkám dát jabko. Ahoj, holky. Ahoj. Tak, vidíte, kamarádky už mám. Tak, holky, jdeme. Holky už se těší. Hele, vidíš to? Dívej se. No, ahoj, holky. Tak, jdeme si dát jabko, pojď. Tak, půjdeme na jabko. Já dostal za úkol už dá holkám jabko. Holky. Takže takhle je tady, si s těma hraju. Oni mají jabko hrozně rádi. A já už jsem, přátelé, mám docela okočen, ty vole, jo. Víš, jo. Vole. A oni si chodí, jo, pod okna, kde vykřikujou. Aby náhodou táta něco dal. To víš, jo, máš jablíčko, viď? To víš, jo. Hop, holky. Tak. Ono prší, no, oni se jako zalejzají. Takže co? Už to zhlejzá. Tak. Za chvilku je za ženu. Tož hokej problém neudělá. Protože až za kokrhám, vole, tak půjdou všechny domů. Takže, takový základ. Slyším dáce píska čárku. Už se blíží ke stanici nebe. Tak co ty, puta? Puťa, puťa. Tak. Jo, jabka, no tak ty jsou ze zahrady, ty vole. To, tu ty jabka, tu ten typ, prodávají normálně v Lidu za 13 korun, vole. Já s tím krmím slepice, vole. Tak. Holky, jablíčka. Jablíčka, no. Máme jablíčka, to víš, jo? No jo. Tak, holky, prší. Takže domů. Holky, domů! Čup, čup, no, no, no. Tak, běž. Taky. Tak. Domů, tady! Čup! Vidíte názorně, kohout zakřičí, slepec se tahnul do baráku. I to se počítá. Tady domů. Takže vidíte, jak se zavíjeli slepice. Hičko k nám právě utek. Větší koku, domů. Jo, právě. Kamarádi, tady je krásně, tady neprší, hned se asi jakám se sundat tu promočenou mikinu a půjdu si zase stříhat a užívat si ten den zase s váma a pro vás. No to už je úplně konec, hajde, slepice zavřený, jabka udalý a tady neprší. Mějte se hezky a teď už opravdu čau, Luky.